Zdar! Já vás vítám u čtvrtého dílu na naší minisérii Bad Dream. Tentokrát se nám bude zdát o kickolbech a jak vidíte, tak už tu máme možnost dát si hru do full screenu. Určitě to bude znát na kvalitě videa. Nebo minimálně kvalitě toho záznamu hry. A my si dáme rovnou novou hru. Že jsme někde v lese, nebo prostě mezi stromy. K plus B. Jdeme teda šipkou dál. Tady máme takovéhle pěkné kolo upřené. Tady je košík a tady je spící kyklop. Dobře, jdem doprava. Tady máme studnu a malůvku. Takhle vypadá, prosím, pěkně zubní víla. A máme to napsané, že zub plus polštář rovná se coin, takže dostaneme nějakou minci. Dobře. Kyklop stále spí. Jdeme rovně. Tady je hodně. Dobře, právě jsme si vypíchli oko a řadíme se mezi kyklopy. A oko jsme si vzali, no dobře. Můžeme se dívat takhle do hrobů. Co to sakra je? Hodně zvláštní tvor. Tady máme klasickou lebku. Tady máme kostru s maskou. S uslintanou maskou. A mumii, výborně. Aha, tohle nejde otevřít. Jdem tady dolů, tady je mrtvola. Tak jdem zpátky. A tady máme šipku, můžeme jít dál ke kolejím. A máme kladivo, výborně. Ještě něco tady bylo asi. A máme kleště. Asi jsou to kleště. Aha, díváme se naším vypadnutým okem, nebo líp řečeno tím otvorem, co nám po něm zbyl. A máme tu zamčený zámek. Tady asi nic už neudělám, tak jdem zpátky. Ona nám říkala o těch zubech, že? Takže... jasně, že jo. My můžeme takhle vytrhnout zuby a tady, pokud se nemýlím, tak měl kolega polštář. Nic se neděje, takže odejdeme. A máme tu pytlík s penězi, výborně. Kyklop se zbudil, ojojoj. Máme tu psa, který vrčí. Tady je asi něco, co potřebujeme, výborně. Jsou hrábě, kýbl a... Co to sakra je? Ale jsou tu evidentně známky, po jaké si souboji, takže... No ale nevypadá to, že by byl poražený, takže ho bude muset asi nějak skolit tady tu chobotnici suchozemskou, nebo co to je. Jdem zpátky. A co to je? Bubák. Samara bez vlasů, výborně. A máme masku, smutnou masku. Nic víc tady není. A že bychom zkusili další zub? No, můžeme. Kde to bylo tady? Ne, tady mám... Tady je mumie. Máme dobře, máme další zub. Ne, nic. Jo, vlastně my se máme vrátit takhle. Dobře, máme další minci. Já nevím, jestli mám házet zase do té studny. Jdem to zkusit. A ono to nejde, takže asi ne, asi to bude muset dát někam jinam, ale netuším kam. Jdem to vyzkoušet tady. Já bych tu minci třeba dala na koleje a pak si to nějak odemkla, nebo já nevím, tam zpátky. Dobře, pes stále vrčí. A už tu není chobotnička, někdo nám ji zabil, takže my s ní bojovat nemusíme. Tady v oknech nic není, jdem dovnitř, a nemůžem dovnitř, dobře. Takže jdem zpátky. Tady nic,
prostě není, ale můžeme teda zkusit další zub. A máme. Jo, jasně. A třetí zub a Vílu už to sere, tak nám dala zubní kartáček, protože si myslí, že se nečistíme zuby. Jdem teda vytrhnout ještě jeden. A zubní Víla nám dala zubní náhradu. Výborně. Tady nic. Můžeme zpátky. No počkat. Ne, jsem měla halušky, ale něco jsem chtěla a teď už nevím, co jsem to zapomněla. Výborně. Tady nic. Zkusím prohledat ještě ty jiné hroby. A tak. Tady je ten s tou můžeme vzít kost. A kost asi dáme pejskovi. Kde byl pejsek? Tady ne, tady byl pejsek. Dobře, pejsek odešel a my máme oko. Teda ucho. Máme ucho, výborně, máme ucho. A masku jsme přibyli sem a už můžeme jít dovnitř, výborně. Do prasátka vhodíme minci a nic se nestane. Takže můžeme jít pryč. Stále se nic neděje. Tak to nevím. Ty klop stále čučí. Tady nic není. Tady taky nic není. Co tady nějaký něco? Někde nevypadá. Každopádně máme oko a ucho a máme kleště. No, nevím. Jdem to tady prozkoušet ještě. Nevypadá nic. Že by s tím šlo dělat. Počkej, zkusíme vzít ten košík. Nejde to vzít, dobře. Prasátko. Tady je papír. Ucho plus mušle rovná se něco. Každopádně takhle vypadá ušní Víla. Ušní Víla s tykadýlkama, dobře. Teda s tykadýlkama. S růžkama. Dobře, takže jdeme hledat tu mušli. Ta byla tady, ne? Myslím v hrobě. Aha. Slyšíme moře asi údajně a máme na ušnici, dobře. Co s ní mám dělat? Aha, dobře, hodíme ji sem místo mince. A stále se nic neděje. Aha. Dobře, takže máme i oční Vílu. A my jdeme hledat hrnec, který byl, myslím, ano, tady přesně. Teď se vrátíme a jdem zpátky a máme poloviční minci. Úžasné. Co se děje? Nějaké kroky, nebo... Ano. Zem se otřásá. Všude je krev. Všude, jakože úplně všude. Ano, i v hrobech je krev. Ano. Tahle nejde stále otevřít a maska nám taky krvácí. A je tady obr. Co teď máme sakra dělat? Je tady stále kyklop? Kyklop taky krvácí a máme klíč? Výborně. Máme klíč. A tady asi nebudem dělat nic. Tady se taky nic nedá. Aha, my máme klíč asi k tomu zámku tady. Ale tady je pejsek, sakra. Který nás k tomu nepustí, takže my budeme potřebovat další kost. Nebo něco, čím ho zabavíme.
Šéfe, nemáš kost? Ani ty? A ty? A ty taky ne. A to je stále zavřené. A ano, tady máme kost. Výborně. Dáme pejskový kost a odemkneme si tady zámek. Máme tu, ano, páčidlo a máme tu dveře. Tady nemůžeme jít, takže budeme vypáčit dveře. Jsme někde vevnitř. Dobře. Oh, prasátko, honem. Máme klíč. Co to je? Co to je? Velká jehla? Nebo něco takového a výborně. Vypíchli jsme mu oko a tím vznikl klop, takže úžasné. To je zase taková optimistická malůvka. No a to je asi všechno. A příště se teda podíváme na poslední díl vzpomínky. Netuším na co, ale uvidíme. Tak jo, to hodně, hodně zajímavé. Tak díky a mějte se. Čau.